Dobrý den, já jsem Adela Provazníková z katedry Blízkého východu a společně s kolegou Vojtěchem Šaršem jsme si dneska připravili prezentaci v rámci tady toho cyklu Orientalismus Poseidovi, kterou jsme pojmenovali Být jako oni a ne jiný mezi jinými, a bude to vlastně nějaký pokus o aplikaci nebo seznámení se s nějakými detailnějšími teoriemi těch postkoloniálních studií na region Blízkého východu a Severní Afriky. Je to prezentace postavená zejména na dvou textech, z kterých jste si mohli nebo měli přečíst nějaké úryvky. Je to text Schadenthal-Geldin Disarming Words a Albert Memmi a jeho Colonizer and the Colonized. Ta naše základní otázka, kterou si dneska pokusíme položit, je vlastně proč a jak jsou kolonizováni často okouzleni nebo přitahováni svým kolonizátorem a proč a jakými způsoby se mu chtějí přiblížit. Jenom rychle, protože každý třeba máme jako svůj primární region nějaký jiný, tak jsem chtěla představit, co se myslí tím Blízkým východem. Je to typický region mezi Egyptem a Íránem, v angličtině typicky označovaný jako Middle East, což potom někdy v češtině může působit problémy, když je to přeložený jako Střední východ, ale ten v tom úzu českém označuje až ten trošku dálnější východ z té Střední Asie. Termín Přední východ se zase používá pro tu oblast Blízkého východu v tom užším smyslu pro starověké civilizace. Zejména v tom českém úzu se ten Blízký východ používá jako označení pro celou oblast vlastně Severní Afriky a toho Blízkého východu v užším vymezení. Ta Severní Afrika se také někdy označuje jako Mahreb, což je z arabského prostě západ. Ten Mahreb typicky obsahuje státy od Maroka po Líbii. Tomu Mahrebu se dneska bude věnovat právě Vojtěch a já se zaměřím vlastně v návaznosti na tu Tagelnín na Egypt, který je uprostřed toho Blízkého východu, nejčastěji nebo tradičně je řazen spíš k tomu Mašriku, teda k východní části toho regionu. A zaměřím se vlastně na několik momentů, kterými ta Schadenthal-Geldin podporuje svůj argument, který úplně zjednodušeně zní, že kolonizátor se snaží svést kolonizovaného, aby se tento do něj nějak zamiloval a viděl se skrze něj a jako on. Vychází vlastně z nějaké definice svádění jako předstírání rovnosti, respektive vytváření představy, že ten, kdo svádí, je ve skutečnosti ten, který je sváděn. Že pokud člověk chce někoho svést, tak nejdřív musí tomu sváděnému ukázat svůj zájem a vlastně vypadat jako, že on je ten, který je okouzlen, který je sváděn. A tak toho druhého dostane do svojí moci. Je to na základě práce o psychologii svádění francouzského filozofa Jeana Baudrillarda. Ta Tagelgin se vlastně v tomhle tom promýšlení vlastně tohle z toho vztahu a problematizování toho vztahu mezi kolonizovaným a kolonizátorem se vymezuje proti té saidovské linii, která jako zdůrazňuje tu dominanci, to násilí koloniální, tu imposition, kterou ten kolonizátor přináší té kolonizované společnosti. Proti Saidovi v té poloze, který říká, že as a cultural apparatus, Orientalism is all aggression, activity, judgment, will to truth and knowledge. Což je teda citace ze Saida. Tagelgin právě říká, že ano, v politické rovině samozřejmě mluvíme jako o násilí, o té imposition, ale zejména v té kulturní rovině je potřeba to promýšlet vlastně složitěji. Co se týče kolonizace toho regionu Blízkého východu, tak dlouhou dobu i ta Severní Afrika, i velká oblast celého regionu byla pod nadvládou Osmanské říše. Ta se v 16. století dostává do Severní Afriky a i toho Egypta. A ještě vlastně na začátku 19. století ovládá obrovská území v tom regionu. Už v roce 1914 ale o spoustu těch území, zejména v té Severní Africe, přišla. Tady vidíme mapu, která označuje ty hlavní koloniální mocnosti v regionu. Oranžová bude Francie, která si vydobila jako důležité místo v té Severní Africe. Růžová italská Libie a kolonizace Británii, Egypta, Súdánu a jejího vlivu na pobřeží arabského poloostrova.
Ale ještě než se vlastně Egypta zmocnila Británie v druhé polovině 19. století, tak jako úplně první kolonii v tom regionu si přála udělat z Egypta Francie, a je to v rámci té napoleonské výpravy do Egypta. V roce 1798 se Napoleon vydává do Egypta a jakkoliv jsou ty jeho motivace samozřejmě mezinárodně politické, ve smyslu, že chce narušit britskou nadvládu ve Středomoří nebo jako nahradit nějaké ztracené kolonie v Americe francouzské, tak to prezentuje zejména teda před těmi Egypťany jako osvoboditelskou misi, jako osvoboditelskou expedici, která má zbavit Egypt nadvlády mamluků té lokální dynastie a připojit je zpět k Osmanskému impériu, s kterými Francie má dobré vztahy. Ta celá výprava vlastně byla nakonec jak politický, tak i vojenský debakl, která stála Francii desítky tisíc mrtvých, ale vlastně díky několika jako strategickým vítězstvím a taky hlavně obrovskému kulturnímu vlivu, který ta expedice měla, tak byla považována za úspěch. O tom kulturním vlivu, vlastně, co tím myslím, je to, že Napoleon sebou, kromě teda 10 000 vojáků, přivezl také asi 160 učenců z Francie, kteří měli jako Egypt objevit, popsat, zaškatulkovat a přinést poznání o egyptské kultuře a historii zase zpátky do Evropy. Výsledkem práce těch vědců byla úplně monumentální jako práce, která potom vycházela celou první polovinu 19. století ve Francii, podporovaná francouzskou vládou. Ten popis Egypta nebo Description de l'Égypte, která kromě toho, že jako byla obsahově strašně obrovská, tak taky jako formátově, že to jsou knihy, které mají metr na metr. Do toho momentu napoleonské invaze taky Said datuje vlastně vznik moderního orientalismu, který se právě snaží získat ten orient tím, že ho popíše, že ho pozná, že ho zaškatulkuje a vysvětlí. A do toho stejného momentu, což je podle mě právě zajímavý, je, že se v tradiční historiografii, jak arabský, tak evropský, umisťuje začátek moderní historie Egypta a vlastně celého Blízkého východu. Je tam jako představa nějakého šoku ze setkání s rozvinutou evropskou společností a technologií, zejména teda vojenstvím, ale právě i těmi vědci, kteří přišli z Francie do Egypta, takže způsobili jakoby nějaké nastartování úplně jiný nový éry v arabské historii, nebo blízkovýchodní historii. Tak. Zajímavou otázku, kterou si teda ta Gildin neklade, ale která jako dokládá mnohoznačnost tohohle z toho historické události, je to, jak o té expedici vlastně mluvíme. Z pohledu kolonizátora se často právě mluví o expedici nebo výpravě. A o tom potom jako vypovídají ty její výsledky v té vědecké oblasti a tak. Zatímco z toho hlediska arabského se častěji mluví o nějakém francouzském tažení a následné okupaci, kterou ta výprava jako byla. Ale vlastně i přes násilnost toho momentu i jeho pojmenování se k tomu bodu vrací jak obrozenecká, tak nacionalistická, teda arabská historiografie, která jej teda do dnes hodnotí jako nový začátek egyptských a arabských dějin. Tato jako problematičnost tohoto momentu mě přijde jako hrozně dobře vidět na tom, že v roce 98, teda 1998, se slavil celý rok, vlastně rok franko-egyptského bratrství, 200 let teda od téhle okupace. A než by to probíhalo úplně bez problémů, byly jako nějaký výtky, ale vlastně ten vztah k té Francii se v tomhle tom pořád dál ukazoval jako nějakým způsobem plodný, i když byl vlastně kolonizující. To nejzajímavější, co o té napoleonské výpravě do Egypta říká Tagildin, je jedna věc, a to, že Napoleon připlouvá do Egypta na lodi pojmenované Orient a vydává ještě z Alexandrie dekret, kterým oznamuje svůj příjezd do Egypta, a ten dekret vydává v arabštině. Vlastně překládá sám sebe do arabštiny, a to úplně kompletně. Ten dekret je tady na tom mini obrázku. Na vrchu je nějaká jako francouzská republikánská pečeť, ale
Pod tím už je text jenom v arabštině a i s úvodní islámskou formulí není Boha kromě Boha. A i nadále v tom textu se vlastně Napoleon vyjadřuje jak k islámu, tak k prorokovi velmi úctivě a předstírá, že Francouzi jsou praví muslimové. To jak jako se snaží sám sebe profilovat, je vidět tady v tomhle tom úryvku, který jsem si tady dovolila tak nějak trošku přeložit. Oslovuje vlastně ty elity egyptské a říká, řekněte své vlasti, že Francouzi jsou také věřící muslimové. Potvrdili to tím, že zaútočili na Řím a zničili svatý stolec, který vždy vyzýval křesťany k válkám s islámem. A pak Francouzi také z Malty vyhostili maltské rytíře, kteří tvrdili, že vznešený Bůh pověřil bojem s muslimy. Na to se Francouzi vždy prohlašovali za nejupřímnější přítele osmanského sultána a nepřítele jeho nepřátel, ať mu Bůh dá dlouhou vládu. Naopak mamluci přestali sultána poslouchat a vykonávat jeho rozkazy, však také nikdy neposlouchali nic jiného než svou hamižnost. I mamluci, ta lokální egyptská dynastie, je vnímána jako utlačovatelská a jako špatní muslimové. A Napoleon je ta náprava, který říká, věřím v Aláha a respektuji jeho proroka Mohameda a jeho knihu Korán. Proč tohle to Napoleon dělá? Snaží se získat spolupráci egyptianů ve svém vlastním obsazení a navíc se snaží maskovat ten vlastní pocit nadřazenosti tím, že se dovolává jakési rovnosti, že sám sebe překládá do jazyka a termínů arabských, islámských, do těch termínů toho kolonizovaného, toho podřízeného, aby mu vnutil pocit, že vlastně je to on, je to Napoleon, který byl sveden tím islámem, tím arabstvím. To je teda jeden důležitý moment, který mi přijde hrozně fascinující a o čem tam ta Gildy mluví, že teda Napoleon sám sebe překládá do arabštiny za prvé, jakože je to konkrétní, skutečný překlad z jazyka do jazyka, plus ale, že se teda překládá i do těch vlastně islámských, arabských, blízkovýchodních termínů, do toho přemýšlení, do jejich víry. V rámci potom 19. století ale se překlad z evropských jazyků do arabštiny ukázal jako hrozně důležitý, nejenom kvůli nějakému jako získávání znalostí z té Evropy, ale i jako nějakému jako epistemologickému posunu a importování nějakých jako způsobů přemýšlení a té modernity. Já jsem tady naznačila nějaký texty, které byly přeloženy v průběhu 19. století. Jsou to většinou texty, které samozřejmě formovaly do velké míry taky tu evropskou modernitu a přemýšlení o neevropských kulturách. A často o těchhle z těch neevropských kulturách mluvili vlastně naprosto rasisticky nebo minimálně z vrchu. A to, že si je ty Arabové překládali a nějak jako upravovali, je vlastně dost zajímavý. Bohužel nemám moc často úplně rozebírat, ale na tom obrázku je jeden důležitý arabský překladatel Tahtáví, který byl na misi ve Francii a potom právě přeložil tady tu Deppingovu morální geografii a pod ním je v arabském nebo berberském úboru Gustave Le Bon, francouzský sociolog a orientalista. Jehož kniha o civilizaci Arabů a další jeho knížky o civilizaci Arabů, o arabské historii a literatuře byly přeloženy už na začátku 20. století a vlastně formovaly to sebevnímání, podobně jako další texty. Proč překlady studovat? Protože v tom 19. století není to překladatelské hnutí jenom navázané na nějaké jako ty sociologické texty, třeba který jsem uváděla na tom předchozím slajdu, nebo ty jako vědecké texty, ale i literární překlady. A na těch literárních překladech je právě hrozně dobře vidět, jak arabští intelektuálové nebo překladatelé vlastně využívali té volnosti, kterou překladatel může mít, pokud k textu přistupuje z nějaké jako sebevědomé pozice. Na těch beletristických textech je velmi dobře vidět, že ty překladatelé jako si tak jako domestikují nebo naopak scizují jak postavy, tak prostředí, tak zápletky různých jako nejrůznějších evropských děl, aby dosáhli nějakých svých vlastních cílů v rámci té své vlastní arabské, egyptské literatury a kultury. Tady v tomhle tom úryvku ze studie právě o literárních překladech v rámci arabského obrození nabízí jako
zajímavý pohled na ten prostor mezi originálem a překladem, že je to tak skoro nějaký jako bábovský třetí prostor, kterým pobývá ten překladatel a může zacházet s tím původním textem podle sebe. Na tohle konto bych chtěla zmínit vlastně další text, nebo no, další překladový text, který ta Gildin do detailu rozebírá. Ten Napoleon je teda ta francouzská kolonizace v roce 1798. Egypt se potom v 80. letech stává vlastně protektorátem Anglie nebo britského impéria a tomu se tak úplně nedaří získat s Egyptem ten stejný vztah, jako s ním má ta Francie, která po 200 let po okupaci pořád může oslavovat svoje jako kulturní civilizační vztahy. Ale proto teda, že Napoleon se sám sebe přeložil, tak oproti tomu tady ta Gildin mluví o díle Thomase Carlyla On Heroes. Česky je to teda Hrdinové, úcta k hrdinům a hrdinství v dějinách, přeložený taky někdy na přelomu 20. století do češtiny. Je to dílo první poloviny 19. století, který v 6 přednáškách mluví o důležitosti jako velkých mužů v historii světa. A pro jednu z těch přednášek si Carlyle právě vybírá proroka Muhammada, což samozřejmě jako kolonizovaného Egypťana naprosto fascinuje, že jedním z těch velkých mužů je prorok, je pro Evropana, je pro Angličana prorok Muhammad. Jak tady právě tady v tom úryvku ta Gildin říká, že to the Egyptian, Orientalist writings on Arabic literature and on Islam often suggested that the European was interested in him and perhaps even needed him, for his world continued to offer some insight that the European, despite his world dominance, did not yet possess. Takže ten kolonizovaný Egypťan má v tomhle smyslu jakoby pocit, že aha, já mám tomu Britovi, já mám tomu Evropanovi co nabídnout, on mě chce objevit, on mě chce poznat. A to mě přitahuje. A takhle se právě stanu svedeným. Co hezkého ten Carlyle o Mohamedovi říká, tohle je úplný začátek té jeho studie nebo té jeho přednášky. Jsem tady trošku zarůžovila. Říká o prorokovi, že je to pravý prorok. Na druhou stranu taky říká, že to není ten nejpravější z proroků, ale každopádně je to pravý prorok, že to, co se o něm v Británii myslí, jsou lži, které jsou jako naprosto hanebné a to se musí napravit. A kromě toho se bude snažit vlastně mluvit o prorokovi a pochopit what he meant with the world. To znamená, bude se jakoby snažit pochopit proroka z jeho pohledu, nebude na něj koukat zvenku, jako na nějaký ten objekt, ale bude se snažit popisovat vlastně, co Muhammad sám zamýšlel. Kromě toho taky říká, že Muhammadovo slovo následuje aktuálně jako víc lidí, než jakékoliv jiné slovo na světě, což je zajímavý v tom jakoby pohledu, že britský impérium se snaží ovládnout celý svět a mít co nejvíc těch jako svých subjektů, svých poddaných. A Carlyle tady říká, ale Muhammad jich má víc. Když se koukneme, jak ten arabský překladatel, který ho bohužel nemám čas tady úplně do detailu představit, jak on pracuje s tímhle s tím textem, tak vidíme, že úplně vypouští celou první část, který Carlyle vysvětluje, proč si vybral Muhammada, mluví o tom, že se ho vybral taky, protože rozhodně nehrozí, že by se někdo v Británii stal muslimem, že jo? Taky protože o něm může mluvit nejvolněji, protože kdyby si vybral křesťanského proroka, tak by to mohlo jako způsobit nějaké kontroverze, zatímco o Mohamedovi si může říkat, co chce. Nic tady z toho vlastně ten arabský překladatel vůbec nezmiňuje. Kromě toho používá koranický slovník, kdy označuje ten arabský překladatel, označuje proroka za tedy tu light giving lamp, za svítilnu zářící, což je termín z Koránu a samozřejmě Carlyle v tom svém originále vůbec o Muhammadovi takto nemluví. Zajímavý moment, který ta Gildin vypichuje, je rozpor v tom, že Carlyle mluví o our current hypothesis about Muhammad, mluví teda o britské současné
současném pohledu na Muhameda, zatímco Sibájí, ten arabský překladatel, to posouvá dál a říká, že kdokoliv by věřil těm lžím, tak rozhodně není civilizovaný a rozhodně nepatří do dnešní doby. To znamená, tak trochu naznačuje, že kdo nerespektuje islám, tak není civilizovaný. A tím pádem mluví sám o sobě jako skoro o civilizovanějším než ty hordy Britů, hordy Evropanů, kteří islám nerespektují. To, že si ale vybírá arabský překladatel tady tohle s tou biografii Muhameda, aby ji přeložil do svého jazyka, vlastně ale ukazuje, že jemu už samému záleží na tom, co si o něm ten Brit myslí. Proto si ho vybírá, protože ten nadřazený o mně mluví nebo o mojí kultuře, o mým prorokovi nějakým způsobem mluví a já jsem vlastně, nebo ten arabský překladatel je oslněn tím, že vůbec o něm někdo něco říká, něco hezkého říká a vlastně naprosto přistupuje na jeho pravidla hry. Já už tady v tomhle momentu skončím, určitě se k tomu můžeme ještě potom vrátit k diskuzi. Tohle je moje půlhodinka a bude následovat Vojtěch se svým výstupem a pak bychom zase v poslední půlhodině otevřeli diskuzi, kde se můžeme vrátit třeba i k těm konkrétním textům. Obrázek toho arabského překladatele jsem bohužel nedohledala a tohle je jeho současník Al-Manfaluti, kterém mluvila Tagildin hnedka v začátku toho úryvku, který tady sedí na židli, jak už v minulé přednášce zaznělo, tak jasný znak jako zhýčkaného evropomilství a má na sobě to ten arabský úbor a pod ním Bůh ví co, že jo, jak to tam psala. Tak děkuju a předávám slovo Vojtěchovi. Dobrý den, děkuji za slovo. Tak já jsem Vojtěch Šarše z Ústavu románských studií a moje specializace je primárně subsaharské literatury psané ve francouzštině. Já budu pokračovat v tématu okouzlení právě tím západem, tím koloniálním západem, přiblížení se kolonizátorovi, ale z úhlu pohledu právě Alberta Memmiho, Tunizana. A bude to pohled mnohem fatálnější, protože podle Alberta Memmiho kolonizovaný nemá na výběr. A to z několika důvodů, které se pokusím vysvětlit na konkrétním příkladu, a to edukace. Já jsem ještě přijal taky podtitulek k tomu našemu společnému názvu Albert Memmi, frankofonní Tunizan s francouzským občanstvím a žid v arabském kontextu. Protože Albert Memmi je velice zajímavý nejenom jakožto spisovatel, nejenom jakožto romanopisec, esejista, učitel psychiatrické sociologie, ale je také zajímavý svým původem. Jak píšu, tak byl frankofon celý život, protože chodil do francouzských škol, které byly etablovány právě v Tunisku nebo v Magrebu jako takovém. Od roku 1973 se stal Francouzem nebo získal francouzské občanství, protože zjistil, že v nově vytvořeném muslimském státě, tedy Tunisku, nemůže najít své místo. Nedokáže se spřátelit s tím novým prostředím, které tam vzniklo. Zároveň byl původem žid a byl židem v kontextu, který byl čistě muslimský nebo arabský. První zastávku bych udělal právě u toho výukového systému ve francouzském koloniálním impériu. Zaměřím se tedy hlavně na Maghreb, ale týká se to vlastně i subsaharské Afriky, kde však výukový systém byl ještě přísnější než v tom Maghrebu. Jednalo se tam tady jsem vypíchl tři nejdůležitější body tohoto nově etablovaného systému v koloniích, proces asimilace, vnucování hodnot a dominance francouzštiny. Jenom taková maličkost na té tabuli, což není vidět, protože ta fotka není úplně nejkvalitnější, ale je tam napsáno, milé děti, mějte rádi Francii, vaši novou vlast. Když ale vidíte na té fotce, tak tam jako rozhodně nesedí jenom děti. A už jenom z téhle fotky, která byla vlastně jakýmsi oficiálním výstupem z úspěšné koloniální mise ve Francii, v Maghrebu, tak vidíme tuhle tendenci generalizovat primárně, za druhé potom z kolonizovaných dělat hlupáky a děti. Tady vidíte, že jestli ty stojící muži tam nalevo na té fotce, tak jsou
jsou to určitě dospělí lidé, ale na té tabuli je milé děti. Takže co byl proces asimilace? Čím se třeba ten francouzský koloniální výukový systém liší od anglického výukového systému? Asimilace byla, že Francie se snažila vytvářet jakési kopie Francouzů v těch kolonizovaných, ale zároveň jim stále zdůrazňovala jejich rozdílnost, jejich neschopnost naučit se například tu správnou francouzštinu z Francie. Potom jim zdůrazňovala to, že jejich historie neexistuje. Proto je to velice zajímavé to porovnat. Myslím, že to krásně sedí tyhle dvě části přednášek, jakým způsobem Napoleon se snažil svádět ten Egypt, nebo ty Egypťany, ty kolonizované Egypťany, kdežto podle Alberta Memmiho, z jeho úhlu pohledu, to vůbec o nic takového nešlo. Ten kolonizovaný neměl na výběr a absolutně ten kolonizátor neměl jakýkoliv zájem ukázat svůj interes v těch kolonizovaných, v jejich kultuře. Šlo právě naopak o prostý nezájem. Jediné, co bylo důležité, bylo aplikovat západní, v tomto případě, tedy francouzské hodnoty, do toho již existujícího systému, ať už to bylo systém chápání sebe sama, systém chápání svého okolí, systém chápání svých tradic, historie a tak dále. To Francie všechno chtěla podle Memmiho alespoň rozdrtit. Potom dál v této prezentaci ukážu, že to nebylo jenom podle Memmiho, že se Memmi se vlastně jako ve svých názorech, poměrně radikálních názorech, se stýká s dalšími, řekněme, zakladateli postkoloniálního myšlení, aspoň pro nás zase z frankofonního prostředí. Co je dominance francouzštiny? To se týká jak Magrebu, tak potom ještě ve větším měřítku subsaharské Afriky. Francie ve svých školách, které etablovala ve svých koloniích, zakazovala místní jazyky, které nazývala pro subsaharskou část Afriky negerské jazyky a zakazovala ve svých školách v Magrebu i arabštinu. Děti, které použili svůj mateřský jazyk, tedy kolonizované děti nebo děti kolonizovaných, byly přísně trestáni různými způsoby. Ať už se jednalo o vejprask rákoskou, tedy fyzické tresty, anebo jakýsi psychický nátlak, který mu se říkal, to se týká mnoha kolonií francouzských, to je to v mnoha rozhovorech třeba s autorama první generaci subsaharských a magrebských autorů, kdy mluví o takzvaném symbolu hamby. Když bylo dítě chyceno, že mluví svým mateřským jazykem, dostalo třeba například uříznutý oslý ocásek kolem krku a muselo ho nosit jako trest za to, že promluvil svým mateřským jazykem. Takže tady vidíme, jak ten přístup byl diametrálně odlišný od toho, který byl aplikován v tom Egyptě. Proto podle Memmiho ten kolonizovaný, ten Magreban, neměl vlastně na výběr, neměl jinou možnost, než se snažit přiblížit tomu kolonizovanému, aby změnil ten svůj statut z toho jiného, odlišného, druhého, aby se aspoň částečně přiblížil k tomu statutu toho stejného. Tak, teďka bych se to byl taky úvod k tomu, abychom pochopili tu pozici toho Alberta Memmiho. Intelektuál, narozen v roce 1920, zemřel minulý rok, není tomu ještě ani rok. Jeho mateřštinou byla arabština, otec byl žid italského původu, matka byla sefardská židovka berberského původu, ale sám Albert Memmi se velice rychle vzdálil svému už mateřskému jazyku. A to bylo proto, že začal chodit na francouzské liceum, kde si oblíbil francouzštinu, protože francouzština pro něj byla únikem právě z toho poměrně svíravého arabského prostředí, v kterém se nacházel jakožto žid. Dále studoval filozofii v Alžíru, ale pozor, univerzita v Alžíru byla francouzského původu, nebo byla založena Francouzi, takže dále i v těch vysokoškolských studiích pokračoval v tom západním systému a nakonec odjel do Francie. Jak již jsem řekl, v 50. letech nebo chvilku po tom, co Tunisko získalo svobodu nebo nezávislost spíš, tak odjel do Francie, kde žil celý život a vyučoval v Nanterre, myslím, v jednom francouzském městě, to je jedno. Právě vyučoval sociální nebo sociologickou psychiatrii. Tak, sám se tedy nacházel už od dětství, se nacházel na křižovatce několika kultur, nebo řekněme těch tří kultur, z které žádnou, nebo spíše s každou měl jakýsi problém. A to pak popisuje tohle ve své knize
Solná socha. Solná socha, která vyšla v roce 1953, je to jeho prvotina a on tam na 300 stránek plus minus popisuje právě tuto identitární alienaci, kdy doma je konfrontován s tím, je to vlastně nějaký autobiografický román, nebo minimálně autor to představoval jako autobiografický román a ta hlavní postava, která se jmenuje stejně jako autor, tak vlastně doma se nachází v prostoru jaké arabského dialektu, který mu připadá hloupý, který mu připadá nedotažený. Dále se potom jako studuje v té francouzské škole, kde je jako nadšený z té francouzštiny v těch prvních letech svého studia, ale pak si uvědomuje, že vlastně ty profesoři francouzský, že on minimálně v tom románu jsou všichni učitelé v těch establishmentech výukových, jsou Francouzi. Takhle to bylo většinou i v realitě, že v těch školách právě francouzských etablovaných v koloních byli si učitele běloši. Na rozdíl třeba od té Anglie, kde oni nechávali, nebo v těch anglických koloních, kde oni nechávali vyučovat to místní obyvatelstvo. Tak si vlastně jako ta postava si brzy uvědomí, že pro toho učitele, ať už tu francouzštinu zvládne jakýmkoliv způsobem, ať se to stane jeho druhý jazyk, druhým mateřským jazykem, ať už se jakkoliv žije s hodnotama té Francie nebo toho francouzského obyvatelstva, tak pořád nebo spíš nikdy nedosáhne stejné pozice jako ten Francouz. A tady pěkně vidíme tu dvojjakost. Tady už ta postava, který je asi řekněme mezi 15 a 18, si vlastně uvědomuje to své ponížení, v kterém žije, ze kterého není východisko. To, že ten kontext jeho ho nutí k tomu, aby se přiblížil k té francouzštině, k tomu těm francouzským hodnotám, ale zároveň to francouzské prostředí ho nikdy úplně nepřijme. Vždycky, a to k tomu se ještě asi dostanete během tohohle semestru, až se budeme mluvit o Bábovi, kdy opravdu ta kopie nikdy nebude dokonalá. On je to opravdu příkladem, ta postava a i ten autor. Teďka k čemu jenom ještě bych se chtěl dostat, přeskočím na další slide. Co je důležitý? Portrét kolonizovaného, kterému se předchází portrét kolonizátora, takhle se doslova jmenuje ta kniha ve francouzštině, je knihou, která je v dnešní době částečně kritizována, částečně stále obdivována, vysvětlím. Ve Francii například v roce 2016, jestli se nepletu, tak vyšla poslední edice nakladatelství Gallimard, které je, řekněme, asi to nejslavnější francouzské nebo pařížské nakladatelství, kde vyšlo v edici Aktuality, což mi připadá velice zajímavé. Ale například v Magrebu je právě pro svoji fatálnost kniha není zas tak populární. Autor sám není zas tak populární, jelikož psal celý život pouze ve francouzštině. K arabštině se nikdy neobrátil. Ale co je důležitý, ať už je kritizován nebo obdivován, ať už je čten nebo není čten, tak myslím, že je důležitý si k němu přistupovat, nebo třeba spíše při četbě jeho textu, hlavně u té solné sochy a u těch portrétů toho kolonizovaného kolonizátora, je k němu důležité přistupovat jakožto k bodu zvratu. Protože on jak v tom románu, tak v té eseji vlastně popisuje tyhle tři věci, co jsem tady shrnul. Uvědomění si sebe sama v rámci koloniálních politik. On si uvědomí, že je nucený přiblížit se ke kolonizátorovi. Zároveň si uvědomí, že ten kolonizátor ho bude vždycky odstrkovat od toho centra vysněnýho a že vlastně není východiska z téhle situace. Pro Memiho, Memi ještě součástí té větve postkoloniálních teorií, kdy kolonizátorství nebo kolonialismus je slepá ulice pro oba. Jak pro kolonizátora, tak pro kolonizovaného. Za chvilku to vysvětlím na ještě jednom příkladu. Důležitým bodem je taky, že si uvědomí sama sebe jakožto toho jiného druhého. Uvědomí si, což je samozřejmě spojený s tím prvním bodem, že teda nikdy nebude jako ten Francouz. Že nějakým způsobem je napojený, v případě Memiho, na tu svoji rodnou arabštinu. Je spojený s tím svým kontextem žida. A potom uvědomí si taky sebe sama jakožto součástí takzvaného gravitačního modelu. Gravitační model je
je model, který je používán v ekonomice, v sociologii, v turismu například, ale byl vytvořen Belgičany, kteří tak popisovali svoji belgickou literaturu valonskou, která jako obíhá okolo toho francouzského centra. A jde o to, že v gravitačním modelu koloniální metropole, což v jeho případě Alberta Memmiho je Paříž, vlastně okolo ní obíhá ta periferie, to je ta kolonie a působí tam ty dvě síly, ta dostředivá a odstředivá, působí zároveň, takže ta kolonie jako nemá možnost, nebo ty kolonizovaní nemají možnost se odtrhnout od toho centra, protože kolem ní prostě jako pořád rotujou, jako v solárním systému, že? Tak to je ten obraz toho. A je vlastně důležitý, ta kniha popisuje tenhle přesně tyhle tři konkrétní momenty, kdy ten kolonizovaný si uvědomí bezvýchodnost, ale uvědomí si zároveň sebe sama, což mu dá do ruky, do rukou jako zásadní zbraň. Podle Memmiho a potom i podle France Fanona například, to bude ta revolta. V momentě, kdy si uvědomíme, čeho jsme součástí, tak se proti tomu můžeme postavit. Ale u Memmiho, já to ukážu teďka na jednom dalším příkladu, u Memmiho je ta opravdu ta přítomnost té fatálnosti. Tady jsem vám dal jeden příklad, nebo chci vám přečíst jeden příklad, a to Aimé Césaire, Martiničan, básník, politik, esejista, dramatik, který v roce 1950 jakožto senátor francouzský přednesl před francouzským parlamentem, nebo to možná nějak pletu, politik francouzský před parlamentem nebo před senátem, teďka si nejsem jistý, přednesl tuto rozpravu o kolonialismu, která byla v roce 2011 přiložena v rámci série Postkoloniální myšlení v transit.cz, tam to můžete najít. A on napsal toto v roce 1950, takže ještě 6 let před Memmim. Takže to je ten právě ten první bod úplně pro frankofonní prostor minimálně, Aimé Césaire. Kladu si tedy otázku, umožnila kolonizace skutečně navázat styky, nebo chceme-li zvolila k navazování styků ten nejlepší způsob? Na to odpovím, že nikoli. A řeknu, že od kolonizace k civilizaci je nekonečně daleko. Že na žádné z koloniálních výprav dohromady, na žádné z koloniálních stanov, které byly sepsány na žádném z ministerských oběžníků, které kdy byly rozeslány, nelze nalézt jedinou lidskou hodnotu. Tady vidíme tu vlastně totální kritiku kolonialismu, protože samozřejmě, jasně, kolonizátoři vždycky jako tvrdili, že nesou ten roh hojnosti, že nesou tu civilizaci, že teda konečně do těch zákoutí podivných té Afriky přinesou tu francouzštinu. A Aimé Césaire říká právě v tom roce 1950, ale říká to ve francouzštině, řekne to v centru koloniálním a nakonec to publikuje v roce 1955 ve francouzském nakladatelství pařížským. Takže vidíte, zase ten gravitační model. A ještě než to okomentuju, tak jenom přečtu ještě jednu citaci, tuhle můžeme nechat, ta není tak důležitá. Tadle. Mezi kolonizátorem a kolonizovaným je místo jen pro robotu, zastrašování, tady mi chybí i, nátlak policii, daně, krádeže, znásilňování, povinné obdělávání půdy, opovržení, nedůvěru, márnici, nadutost, hrubost, ohlupené elity a ponížené masy. Žádné mezilidské styky, ale vztahy nadvlády a podřízenosti, jenž proměňují kolonizátora v pěšáka, rotmistra, dozorce, bachaře a domorodce v nástroj výroby. Teď jsem na řadě já, abych stanovil jistou rovnici. Kolonizace rovná se zvěcňování. V té češtině to zvěcňování nezní tak úderně, ale nevím, jak bych to přeložil jinak, ale ve francouzštině je to chosification, tam vidíte ta chose je věc, a v angličtině je to thingification. A pro Césaire, a potom vlastně Albert Memmi bude pokračovat v samý notě, pro Césaire ten kolonialismus, koloniální politiky, kolonizace, koloniální výboje, cokoliv chcete, tak mění oba ty členy ve věc, v objekt. Jak kolonizátora, tak kolonizovaného. A není z toho, prostě podle Memmiho i Césaire, není z toho cesty zpět. To je důležitý bod. Nejedná se tam o žádný kulturní výměny, nejedná se tam o žádný navazování styků, nejedná se tam o žádný výměny kulturní, civilizační, jedná se pouze o rozdrcení jednoho druhým, což i ten Albert Memmi potom zdůrazňuje, že ten kolon, převon tam v té první kapitole, co jsem vám poslal, nebo v té první části první kapitole, co jsem vám poslal ke čtení, tak on tam zdůrazňuje ty tři typy kolonizátora vlastně, a o tom za chvilinku ještě budu mluvit, tak tam taky je vlastně jako nevyvratitelná snaha zničit toho kolonizovaného, protože jedině tak ten kolonizátor zůstane nadřazeným, což je jeho jediný zájem.
jak podle Sezera, tak podle Memiho. Teďka bych jenom ještě dal dva takový příklady. Nejdřív Francouze Jean-Paul Gustave Heger, který v Historii a pravdě z roku 1965 právě naráží na tu vymyšlenou univerzalitu západní civilizace, která byla přesvědčena, která po dobu koloniálního období, která byla přesvědčena, že ona jediná, v jeho případě teda evropské kultury, ona jediná je ta správná, která má být rozšířena a má právo být rozšířena po celém světě. Tato nadvláda té kultury nad ostatními civilizacemi je právě potvrzením té univerzality. A tady právě ten Heikel se jistým způsobem opakuje, nebo spíš se odkazuje k té linii toho Sezera a Memiho, který mluví o té radikální deperiferizaci bývalých kolonií a decentralizaci evropských bývalých koloniálních metropolí v případě toho Rikera. Tady vidíme ta znova, že se obrací k tomu gravitačnímu modelu, kdy se snaží narušit ten gravitační model tím, že si uvědomíme to, že vlastně pořád, že ta periferie nemá jinou možnost, než obíhat okolo toho centra, že je potřeba narušit ty dvě síly, které na sebe vzájemně působí. Ale znovu bych zdůraznil, jako jsem tam ukazoval, jako chci ukázat tady, pardon, tady vidíte portrét kolonizovaného, kterému předchází portrét kolonizátora publikován v Paříži. Publikován ve francouzštině. Takže vidíte, vlastně ta téměř nemožnost vymanit se z toho centra a periferie. A ještě jeden příklad bych chtěl dát. A to by šlo trošičku, to mi dovolte jít trošičku do minulosti. 1897 do Ameriky, kdy Du Bois, co asi jste se setkali s jménem Afroameričan, zakladatel panafrikanismu, potom který bude i jedním z harlemské, nebo jedním z představitelů harlemské renesance, kdy ve velice zásadním textu on zdůrazňuje to, k čemu se potom bude vracet jak Sezer, tak Memi, tu double consciousness. Teď to vidíte, je to ta na začátku třetího odstavce. Já to nebudu celý číst, ale on tam vlastně si v tomhle textu, publikovaném 1897, takže dost jako před Sezérem a Memim, on tam zdůrazňuje, že si uvědomuje, že je teda tím jiným, ačkoliv by tím jiným byl označen. Ale uvědomuje si to skrz pohled toho druhého, jakým způsobem on se na něj dívá a jakým způsobem on sám sebe chápá v očích toho druhého. Tam je důležitá ten prostřední mini odstaveček, nebo ta věta. How does it feel to be a problem? On si uvědomí skrze ten pohled toho druhého, a to je potom strašně důležitý samozřejmě, pohled toho druhého, to se potom ukáže u Sartra a tak dále, kdy on pochopí, že teďka je to taková otázka vlastně češtinská, jestli díky nebo kvůli. Z pohledu Du Boise, protože on to pochopí, je to díky, z pohledu těch ostatních to je spíše kvůli, tomu, že si uvědomuje, že je Američan, ale že je i Afričan, nebo v tomhle případě mu říká Negro, co se těžko překládá, že? Protože to Negro vlastně není ani černoch, ani negr, já si dovolím použít tohle slovo. Je to něco mezi, vychází z té teorie The New Negro, afroamerický. Takže má vlastně jako ty dvě duše, dvě série myšlenek, nebo dva balíčky myšlenek takový a dvě neslučitelné touhy v sobě. Ale v momentě, když si to uvědomí, tak je to zase, jako pro toho Sezera a jako pro toho Memiho, moment, kdy může začít boj proti tomu útlaku. Tohle jsem jenom chtěl zdůraznit, že vlastně tato problematika, tato dichotomie, ačkoliv se nám z dnešního pohledu může zdát jako velice zjednodušující, generalizující, fatalistická, tak tato dvojjakost už je v tom myšlení, z kterého se potom v budoucnu stane to postkoloniální myšlení, jako je přítomná. Už dost dlouho. Tak a teďka bych se ještě chtěl dostat k tomuhle. Kvůli čemu je vlastně asi nejvíce Albert Memmi kritizován. A to je to rozdělení toho koloniálního světa. Protože Albert Memmi toho, kdo přichází do té kolonie, který má postavení dominantní,
defaultně, který je považován za toho stejného, i když se nachází v prostředí, který není jako jeho vlastně, tak je rozdělen do tří typů. Je tady colonial, colonialist a colonizer. Když přijde ten běloch, řekněme, v jeho případě Francouz, když přijde do kolonie, tak je ten colonizer. Není si jist, jak ty mocenské vztahy tam budou fungovat, jak do toho on zapadne, co o tom může očekávat. Ještě není definován. A má dvě možnosti. Buď si uvědomí, že to je ten, který je nevyhnutelně, nebo že je nevyhnutelně ten, který stojí nad těmi kolonizovanými, a nebo si uvědomí, že to teda vlastně jako vznikají mezi jím a těmi ostatními, těmi druhými, těmi jinými, jakési nelidské vztahy, tak v tom případě by měl jako odejít z té kolonie a nebýt toho součástí. Ale on tohle nechce, protože on si uvědomí podle Memiho, že pokud zůstane v té kolonii, no tak to pro něj znamená. On tam přímo, Albert Memmi tam říká, za málo práce obrovský výsledky, protože pro něj budou pracovat ti druzí. Čím míň on bude pracovat, tím víc budou pracovat ty kolonizovaní. Čím míň on bude, Memmi tam říká, čím míň on bude jako vycházet se svojí kůží na trh, tím víc budou ty kolonizovaní trpět. A právě když takhle si uvědomí sebe sama jako toho nadřazeného, toho superiorního, tak se stává tím kolonialist. Kolonialist je ten, který sám sebe přijímá jakožto nadřazeného, který sám sebe přijímá jakožto toho, kdo nese ty univerzální hodnoty podle něho, nebo z jeho úhlu pohledu univerzální hodnoty. Je to ten, který šíří tu správnou civilizaci, tu západní civilizaci, v tomto případě tu francouzskou civilizaci. No a potom je ten třetí, a to je právě ten kámen úrazu, že podle Memmiho je tady ten colonial. A to by měl být ten colonizer, který si uvědomí sám sebe, ale zjistí, že to je nelidský a nechce to být součástí. Chce pouze žít v kolonii, ale nemít jakýkoliv profit z těch privilegií. A ten podle Alberta Memmiho neexistuje. Ten v tomhle prostředí toho Magrebu, nebo v tom prostředí toho Tuniska, není možný, nebo to je tuniského protektorátu, není možný. Pro Alberta Memmiho prostředí kolonie je něco, co je defaultně nevyvratně zvráceného, nelidského. A není tam místo pro spravedlnost. A to je založený, ještě mám 3 minutky, takže to je založený primárně na dvou, řekněme, mýtech. Jeden je samozřejmě mýtus toho kolonizovaného, podle Alberta Memmiho, který ten kolonizovaný přijme. A to znamená, to je obraz kolonizovaného jakožto lenocha, někoho, kdo není schopen pracovat samostatně, někoho, kdo potřebuje nad sebou mít tu pěst toho bělocha, nebo spíš tu ruku vedoucí toho bělocha, která ho povede. Je to ten, který je myšlenkově zaostalej, civilizačně zaostalej, ten, který není schopen se familiarizovat s novou technikou, s novejma výdobytkama, vlastně s tou civilizací západní a musí být veden. Stále tam ta otázka toho, že je veden. A druhá věc, nebo ten druhý mýtus, je ten mýtus toho centra, té koloniální metropole, v tomhle případě Paříže, že kolonizátor ukazuje to centrum, tu metropoli jako něco, co nekonečně krásně září, vyzařuje to jak krásou fyzickou, estetickou, tak i zároveň intelektuální a ten kolonizovaný je vlastně na to napojen. A za každou cenu chce k tomu centru přiblížit. Třeba v té knize, v tom románu Solný sloup, ta postava v té první části svých studií na francouzském liceu v Magrebu sní o té Paříži. Jak rád by tam chtěl, že konečně tam dosáhne toho, že bude plným, úplným člověkem, úplným mužem. A už nejenom tím kolonizovaným, utlačovaným. Stejně tak například dám teďka příklad z toho, co dělám já přímo, to jsou antikoloniální subsaharské romány psané ve francouzštině. Těch vzniklo několik desítek, řekněme, v 50. letech, publikovaný všechny v Paříži. A tam téměř každá hlavní postava je mladý Afričan, mladý Černoch, který sní o té Paříži. Je tam furt, opakuje se to téma, nebo ten nápad, nebo ta myšlenka té krásný, úžasný Paříže, kde si může prostě ten kolonizovaný změnit ten svůj statut. Změnit se z toho druhého
a přiblížit se k tomu stejnému. Tak. Tak to je všechno, co jsem asi tak nějak chtěl takhle nastínit. A pokud jsou nějaké dotazy nebo k diskusi, tak budeme určitě s Adélou moc rádi a jsme připraveni odpovědět. Děkujeme moc za přednášku a přejdeme k první otázce. V těch ukázkách, které jste zmiňovali i v diskuzi, bylo docela zajímavě vidět, jak kolonizovaný se buď může, nebo dokonce je nucen se definovat skrze kolonizátora. Nejde čistě o nějakou otázku taktik moci a subverze, která má širší pole uplatnění, než je jenom kolonialismus? Není náhodou takovéto pojetí, že vlastně takovéto antropocentrické pojetí nebo to pojetí z hlediska své kultury není to obecný jev a také taková ta věc, že když ta kultura vlastně nemá už jakousi převahu technickou nebo mocenskou, tak zkouší uplatňovat tu převahu intelektuální nebo podobně? No, tak to je zajímavá otázka. Ale jako je určitě pravda, že ty vztahy jako nějaký moci a obdivu nebo hledání sebe samého v tom druhém nebo prostřednictvím toho druhého vznikají i na jiných jako hranicích nebo v jiných druzích kontaktů než je kolonie. Ale myslím si, že je hrozně důležitý jako nezapomínat na to, že prostě prostředí ty kolonie jsou ty mocenský a politický vztahy jako nastavený nějak. A že z toho se vlastně nedá se z toho uniknout, jak pro jednu, tak pro druhou tu skupinu. A že teda je prostě něco jiného, když Angličan Carlyle popisuje Muhameda jako pravýho proroka, mluví o něm, řekněme hezky, protože on si to může dovolit, protože tu kulturu toho druhého má tak nějak jako v hrsti, než když prostě egyptský intelektuálové tvrdí, že jsou součástí Evropy, že Egypt jako takovej prostě kulturně patří do Evropy, protože je dědicem antické kultury a historie a tak dále, tak se nějak snaží sami sebe naprojektovat do toho jako koloniálního projektu jinak než jako ty ovládání. Proto teda prostě v tom kontextu té kolonie, kdy jsou různý aspekty života, prostě od školství až po jakoby ten obecný diskurs definovaný tím kolonizátorem, tak ten kolonizovaný nemá žádnou jinou možnost, než se sám sebe vidět skrz toho kolonizátora. Ale to, co je jako důležitý si uvědomit, že, nebo to, na co ukazuje hlavně ta Tagildin, je to, že kromě nějaký rezistence tady k tomu vztahu nebo kolaborace s tím kolonizátorem, tak je důležitý sledovat taky jako nějakou rovinu emocí nebo afektu a tu apropriaci nebo přijímání vnímat nejenom jako jednostranný proces, ale jako prostě složitější věc, kterou ten kolonizovaný může do určitý míry dělat na základě svých vlastních pravidel, protože má nějakou svoji agenci, ale zároveň vždycky jenom skrze toho kolonizovaného. To je asi, co bych k tomu řekla já. Já bych k tomu přidal, nebo bych se to pokusil vysvětlit, tuhle problematiku na jednom filozofovi, Kang Yiem, který v roce 1943 publikoval knihu, která se jmenuje Le normal et le pathologique, normální a patologický. A on tam jako v jistý pasáži vysvětluje, že problém setkání takhle několika prostorů, nebo v našem případě řekněme toho prostoru kolonizátora a toho kolonizovaného, je fakt, že normalita a patologie se začnou stýkat. Ten led začne být velice úzký. A ten Kang Yiem říká, že je důležitý, aby si ty participanti toho setkání uvědomili, že se stýkají dvě chápání normality a dvě chápání patologického. To by byla situace normální, ale právě v těch koloniích, nebo při tom setkání kolonizátora a kolonizovaného, toto úplně nefunguje. Protože ten prostor toho kolonizátora má pocit, že to, co je normální u toho kolonizovaného, je vlastně patologický. Takže automaticky všechny projevy od kultury, zvyky, tradice, identity, tak jsou braný jako nepřijatelný, nenormální, abnormální. A ten kolonizovaný je nutný kvůli té nadvládě toho kolonizátora, která byla evidentní, že, v historii, tak je nucen přijmout
to, co je normální pro toho kolonizátora, a toho svého normálního se zbavit. Že to jeho normální se stává abnormálním a patologickým. To je jako ten první problém toho vidění se skrze toho druhého, protože to není jenom vidění se skrze toho druhého, ale vidění se skrze jeho kulturu, jeho chápání světa, jeho percepci, normativity a jeho chápání toho, co by měla být existence, co by měl být život. To je jako jeden zásadní problém při setkání, hlavně třeba v příkladu belgického kolonialismu nebo francouzského kolonialismu, kdy se praktikovala tvrdá politika asimilace. Vaše zvyky jsou ty špatný, vaše historie neexistuje a bude nahrazena našima zvykama a naší historií. Potom druhý takový pohled na to ale má Bába, a to už je samozřejmě, že od 80. 90. léta, jak jsi zmínil tu subverzi, že právě tohle setkání těch kultur se stává pomalu, ale jistě výhodným pro toho kolonizovaného, nebo toho bývalého kolonizovaného, že on se stává subverzivním už jenom proto, že mu nějakým způsobem bylo propůjčeno, byla mu propůjčena ta normalita toho kolonizátora a on byl schopen, nebo měl být schopený absorbovat, ale udržet si tu svoji zároveň. Takže přijímá to, nebo Bába to vysvětluje v tím, hlavně v tom textu o mimikrách a lidech, nebo o mimikry a lidech. Kdy ta subverze, kdy to přijímání té kultury toho druhého, nebo toho vnímání té normality toho druhého se stává zbraní v rukou toho kolonizátora. A jedná se o tu kulturní hybridizaci, nebo hybridní kulturu, která vychází, nebo spíš která je prospěšná pro toho bývalého kolonizovaného. Ze toho potom se třeba na to navazují intelektuálové, mladí intelektuálové, teď třeba z toho afrického prostoru nebo z africké diaspory, hlavně třeba Taya Selassie ve svém textu z roku 2005, který se jmenuje Bye Bye Babar, kdy ona tam vysvětluje, že už není nutný hledat ten jeden svůj kořen, není nutný se upínat k tomu jednomu, ale že ona sama prostě je z Nigérie, rodiče má třeba z Ghany, nebo část rodičů má z Ghany, ale studovala v Londýně, v Berlíně a tak dále. Že už není nutný hledat, nebo není se nutný definovat skrze toho jednoho, ten obraz toho jednoho, ale že ta hybridita už je vlastně všude přítomná v tomhle postkoloniálním světě, nebo postdekolonizačním světě. Že už ta hybridizace není něco negativního, není to něco, za co z čeho je potřeba vybruslit, s tím, že si řekneme, OK, jsme z té a té země a náležíme té a té kultuře, ale my vlastně náležíme vícero kulturám a vícero prostorům. O čem podle vás vypovídá ono popisované franco-egyptské výročí bratrství? Jedná se o nějakou idealizaci s ohledem na chronologický vývoj, anebo měla ta britská a francouzská přítomnost v Egyptě tolik výrazně odlišný charakter? To jsem ráda za tuhle otázku, protože je to něco, o čem jsem chtěla mluvit a nestihla v té přednášce. Do určité míry určitě hraje roli i ta chronologie, to, že za prvý ta francouzská okupace byla mnohem kratší a byla mnohem dřív, ale roli hrajou i jiný faktory a zejména bych řekla to, co se podařilo prostě v oblasti vzdělání. Že velmi záhy po okupaci Francie, tak začaly být studenti z Egypta posíláni na školy do Francie. Už vlastně mimo ten kontext kolonie jako takový, protože v té době byl Egypt do určitý míry osamostatněnou součástí Osmanské říše. Ale vlastně ještě v polovině toho 19. století, kdy už vliv Británie se výrazně zvyšoval, tak poměr studentů vyslaných do Evropy, teda do Francie, byl asi pětkrát větší, než co bylo posíláno do Anglie. A i na začátku 20. století ten poměr se jako proměnil, ale do Francie pořád bylo vysíláno dost studentů, i když vlastně formální vztah mezi těma dvěma zeměma nebyl. Je to zajímavě vidět, tenhle ten jakoby blízký vztah Egypta s Francií je vidět na jednom prohlášení Lorda Cromera, toho nejvyššího britského úředníka v Egyptě teda, který ve svým velikým díle Moderní Egypt píše, že Egypťany si Angličani nikdy tak nepodřídili jako právě Francouzi. Mluví v metafoře, která
ten vztah popisuje jako zajímavým způsobem, že označuje Francii jako přitažlivou slečnu, která národ v jinožském věku, tedy Egypt, přitahuje mnohem více než střízlivá postarší matrona, kterou je Anglie. A taky právě poukazuje na to, zejména na zavedení angličtiny do škol, která se nepovedla až prostě do toho 20. století, zatímco francouzské školy tam fungovaly i přesto, že Francie se z Egypta stáhla, a na to vzdělávání zejména. No. Jak se jedná o to franko-egyptský výročí, tak já o tom moc nemám co říct. Ten Egypt se úplně se mě netýká, já moc nevím. Dobře, děkuju moc. Takže by to šlo shrnout, že to byla skutečně vazba přes nějaké vzdělávání a přes vlastně určité kulturní kontakty, které zůstaly, a zároveň ten starší kolonizátor se postupně stával jaksi sympatičtějším. No, tak bych to viděl. Tak další otázka je, jestli ve vašich regionech je nějak patrná ona deperiferizace nebo decentralizace zmiňovaná v přednášce. A pokud je, nenabývá někdy takových paradoxních podob, jako například požadavek na decentralizaci z katedry v metropoli? Tohle je důležitá otázka. Jedna, ta deperiferizace a decentralizace je úzce spojená s koloniálníma politikama. Co se týče těch frankofonního prostoru. Protože tam, jak jsem už říkal, tam ta politika asimilace byla velice silná a jedno, vlastně snaha byla opravdu taková vytvořit kopie toho kolonizátora. Neúplné kopie, na kterých bude vždycky jasně vidět, že jsou odlišné, že to nejsou opravdoví Francouzi, ale budou těm Francouzům co nejvíc podobní. A samozřejmě takhle vzniká ten takzvaný gravitační model, kdy okolo toho centra obíhá ta periferie a díky nebo kvůli těm dvěma silám, dostředivá, odstředivá, tak je furt jako se pohybuje v tom, pivotuje, nebo spíš má furt ten stejný pohyb okolo toho centra. Je stále přitahována a odtuzována. A samozřejmě už od dekolonizace bychom odhadovali nebo bychom řekli, že decentralizace a deperiferizace bude jasná věc. Bude to něco, co se okamžitě bude aplikovat. Odtržení bývalých kolonií od centra kulturního, identitárního, nakladatelského, když mluvíme o literatuře například, ale nestalo se tak. Ve frankofonním prostoru nebo ve frankofonních koloniích bylo striktně, Francie dohlížela například na existenci nakladatelství, dohlížela na to, co bylo publikováno, jaká literatura nebo jaké knihy byly dováženy do kolonií. V koloniích bylo téměř nemožné si během kolonialismu, to znamená do 60. let, vytvořit nějaké literární kruhy nebo cirkulaci literatury nebo postavit životaschopné nakladatelství, knihkupectví. Byl to velký problém. První větší africký knihkupectví se objevují v 70. letech. Bylo to hlavně v Senegalu. Ale i tak, ačkoliv se jednalo o jedno největších vůbec nakladatelství v západní subsaharské Africe, respektive v bývalých frankofonních koloniích, francouzských koloniích, pardon, tak vždycky se jednalo o nakladatelství, které se neudržely. A to z ekonomických důvodů. Protože ten dohled těch kolonií, nebo těch kolonizátorů na ty kolonie byl do takové míry přísný, že po té dekolonizaci ty kolonie nebyly schopné se postavit na vlastní nohy, tak jednoduše, a byly stále nebo zůstaly závislé na těch bývalých koloniálních říších, což byl i cíl těch kolonizátorů. Tudíž ano, samozřejmě, jsou tu snahy o deperiferizaci, jsou tu snahy o decentralizaci. V anglofonním prostoru jsou ještě silnější nebo zakořeněnější, ale co se týče frankofonního prostoru, stále frankofonní autoři subsaharští nebo magrebští posílají svoje rukopisy do Francie, stále jsou publikováni ve Francii, stále jsou závislí na francouzské literární kritice až do dnešní doby, stále se z toho snaží vymanit. Důkazem toho může být jen příklad 21. století 2006-2007, kdy africkí subsaharští autoři a magrebští autoři taky píší články o tom, jak se Francie konečně otvírá jejich literatuře. Byl to rok 2006, protože několik nefrancouzských autorů píšících francouzsky dostalo literární ceny francouzský.
ať už to byl Goncourt nebo nějaký jinačí, a oslavovalo se to. Takže vlastně už i to je důkaz toho, že ta decentralizace nebyla kompletní, že k té deperiferizaci vlastně nedošlo, že stále se čeká na to uznání ze strany toho centra. Stále čekáme na to, až dostanou tu zelenou ty autoři a budou moci pokračovat, budou moci pokračovat ve své činnosti. Dalším důkazem může být například nejvýznamnější subsaharský nebo řekněme africký frankofonní nakladatelství, a to je Africká přítomnost, založena v roce 1946, respektive 7 v Paříži. Do dneška je v Paříži. Nemá fungující filiálky v afrických státech. Knihy jsou publikovány v Paříži za pařížské ceny nebo za francouzské ceny, což samozřejmě z těch knih se stávají naprosto nedostupní produkty ve většině subsaharských států nebo magrebských států. Jako příklad je to osobní zkušenost v Kamerunu, když jsem tam byl podívat do knihkupectví, tak tam prostě kniha stála víc, než by rodina zaplatila za týden jídla. Prostě to byla prostě dovezená kniha z Francie. A co se týče těch kateder, tak jasně, určitě jsou katedry i ve Francii, ale například v Německu, německé katedry afrických studií u nás, nebo ty plus minus, co existují, tak jasně, ty furt netlačej, ale snaží se podpořit tu decentralizaci, deperiferizaci. Ale stále to chápu já jako trošku pokrytecký krok, že neustále tu funguje ta síla třeba toho neokoloniálního vykořisťování těch států, ekonomického ovládání. Francie je stále přítomná v Kamerunu, nebo její ekonomika je stále přítomná v Kamerunu, ale zároveň se snažíme těm Kameruncům dát možnost, aby měli svoje nakladatelství. Ale přece jenom Francie zase na druhou třeba udržuje u moci Paula Biya, alespoň částečně. A Paul Biya, který třeba celý svůj život, nebo co se stal prezidentem v roku 1982, tak byl v rozporu s kamerunským spisovatelem Mongo Bettym, který založil v Yaoundé nakladatelství, a tenhle prezident mu furt se snažil to nakladatelství nějakým způsobem zavřít nebo omezit jeho fungování. Ale byl udržován tou Francií, takže proto říkám, že tu fungují jakýsi pokrytecký síly nebo nevyřčená. Snažíme se stále nemluvit o té přítomnosti těch neokoloniálních sil působících právě na tu, nebo spíše způsobující tu nemožnost úplný deperiferizace, decentralizace. Pro mě ta deperiferizace a decentralizace je víceméně stejný proces, že buď se zbavíme těch periferií, nebo té představy těch periferií, nebo toho centra, že vlastně stejný proces. Tohle asi bych k tomu řekl. Já ještě, jestli k tomu můžu dodat trochu jiný úhel pohledu, možná je to způsobený tím kolonizátorem, že v Egyptě nebo i šířeji v tom východoarabském světě působila ta Británie, nebo to způsobený jakoby nějakou sílou nebo sebevědomím té arabské kultury, která možná se jako odlišuje od té africké situace. Ale já bych řekla, že kromě toho, že v dnešní době, tak ty arabské země jsou fundované z úplně jiných center, zejména jako materiálních, například v zálivu, prostě, který samozřejmě je taky nějakou koloniální minulost, ale ty finanční možnosti, které mají ze svých vlastních zdrojů a které prostě výhodně distribuují do ostatních částí arabského světa, tak jsou jako jiný než to, co může nabídnout ten bývalý kolonizátor. Ale úplně z jiného soudku, tak mě napadá, že vlastně v rámci toho arabského světa, tak třeba Káhira určitě představovala jednu z metropolí nebo z těch center, ke kterým se vztahovaly ostatní arabské země nebo v rámci teda třeba Egypta jiný města. Dokonce v literatuře toho začátku 20. století tak je Káhira často modelovaná jako to pravý koloniální metropole, jako vlastně paralela Paříže a Londýna v nějakých zejména populárních dílech, které vycházely v časopisech nebo tak, tak je vidět, že to, co je populární jako druh literatury v Egyptě, v
prostě nějaký mystéria, romance, detektivní příběhy a tak dále, tak je to to samé, co je populární v té době nebo trochu dřív už v Evropě. A ten argument, který používají věci, které se tímhle tím zabývají, je ten, že to nečetli ty Egypťani nebo Arabové šířeji, nečetli to, protože jim to připomínalo ten západ, nebo protože se jako chtěli přenést na ten západ, ale protože to bylo něco, co oni žili, co oni viděli kolem sebe, co v té Káhiře se prostě dělo úplně stejně jako v Paříži. Prostě byly nevysvětlené vraždy nebo prostě různý otřesy modernity vlastně v tom přelomu 20. století, který rezonovaly s tou žitou skutečností úplně stejně v Paříži, v Londýně a v Káhiře. Náš jste poukazovali na metaforu kolonizovaného jakožto dítěte, což pěkně koresponduje s Kiplingovým The White Man's Burden, o kterém mluvil Martin Blahota, kde ten divoch je popsán jako půl dítě a půl ďas. Jak tuhle tu metaforu snášeli a vnímali sami kolonizovaní a netlačila je nutně k revoltě? Odpověď na tuhle otázku bych rozdělil do dvou částí. Prvně bych chtěl říct, že tato metafora toho dítěte nebo toho neschopného se civilizovat, toho hloupého, toho primitivního, barbarského, tato metafora byla určena primárně pro ty národy těch kolonizátorů. Protože samozřejmě, že z kolonizátorských zemí se velice málo lidí podívalo do těch kolonií. Takže vlastně tato informace byla daná pro ty lidi, kteří neměli možnost se do těch kolonií podívat, ale aby měli furt pocit, jo, ta naše přítomnost je tam nezbytná. Ty děti tam nejsou schopný vyrůst, nejsou schopný dospět, jedině my jim k tomu můžeme dopomoci. A tahle situace se začala samozřejmě měnit jako v momentu, kdy, řekněme, pro to frankofonní prostředí, začátek 20. století, kdy začaly právě dojíždět první děti kolonizátorů, nebo spíše studenti kolonizovaných do metropolí koloniálních a začali tam chodit na univerzity. Uvědomili si, že tam teda něco není v pořádku v tom přístupu k ním samotným. Oni jsou prostě na Sorboně, oni jsou na filozofii, oni studují literaturu, a prostě se ale chovají se k ním, jak kdyby to byli podřadní lidi. A to byl ten moment, kdy ten kolonizátor si svým vlastním přičiněním, těma svýma vlastníma politikama koloniálníma, vytvořil tu elitu mezi těma kolonizovanýma, který se proti němu postavili. To dítě najednou strašně rychle vyrostlo, když teda přeberem tu metaforu, no, přeberem ten narrativ toho kolonizátora. A to se potom hezky objevuje už ve Fanonu, to je otázka. U Fanona ta Černá kůže bílé masky, o který jsem mluvil na začátku tohle semináře, kde ten Fanon obvinuje ty kolonizovaný, že právě tuhle metaforu snáší, aniž by se revoltovali. On se odkazuje k té otázce alienace, kulturní, identitární, kdy ten kolonizovaný přijme tu identitu toho kolonizátora, jak už jsme tady nakousli vlastně v té první otázce. A nedělá nic proti tomu. A ten Fanon na to navazuje právě polemikou s Hegelem, kde říká, jo, my ale nezískáme svobodu, když budeme o to víc pracovat, nebo o to víc budeme podobat tomu kolonizátorovi. My se musíme postavit na nohy a bojovat za naši identitu. Franz Fanon, on nabádal k tomu, aby se postavili na vlastní nohy a zažili ten boj za svobodu. Zažili, ať už je to svoboda národů, států budoucích, nebo ale i kulturní, nebo identitární, historická. Dobíme si zpět naší historii. Ukažme, že tato metafora není založená v ničem na pravdě. Ale abychom toho dosáhli, tak nesmíme počkat do toho momentu, než nás ten kolonizátor uzná za lidi. To už bude pozdě. V momentě, kdy budeme uznaný, tak ten moment jsme prohráli. Protože my nebudeme znát cenu té svobody a nebude to nikdy svoboda. Svobodu, kterou dám, tak toho druhého nikdy neosvobodím. Ten druhý musí bojovat za tu svobodu. To potom přejímá, teď bych trošku poskočil jako dalším příkladem do dneška, jak je Black Lives Matter hnutí. Všichni známe, všichni podporujeme. Tak třeba v Africe mezi mladou generací to není populární hnutí. Že oni říkají, my nepotřebujeme,
aby Běloch řekl ano, existujete, ano, máte svoje práva, ano, nebudeme vás systematicky potírat v policejním státě, nebo jako kdyby to byl policejní stát. To přece je jasný, že my existujeme. Je jasný, že máme svou identitu, je jasný, že máme svou kulturu a je jasný, že ty děti nejsme. Takže jenom bych možná k té metafoře toho kolonizovaný, toho dítěte bych řekl, že ten kolonizovaný, tady v tom mém příkladě to byl ten Fanon, vlastně to obrátil jako kritiku těch kolonizovaných, ne kolonizátorů. Ten Fanon se soustředí na ty kolonizovaný a na jejich vlastní uvědomění si sebe sama a na jejich vlastní uvědomění si boje za sebe sama. Protože on tam říká, jo, uznali z nás za otroky a my jsme nic neřekli. Jo, zbavili nás otrokářství, my jsme proto nic neudělali téměř. Jo, rozdělili si Afriku a my jsme tomu nic neřekli. Jo, že to napsal v roce 1952, tak už se tak jako vědělo, že někdy ten asi ten rok té Afriky přijde. Oni nám dají tu svobodu, ale my pro ní nic neuděláme. Až na několik výjimek. Ať už to byla občanská válka v Kamerunu, občanská válka v Kongu, nebo alžířská válka. Jen tak mimochodem respektive války, o kterých se moc nemluví vlastně do dneška. Tak tohle bych řekl, že bylo, možná bych takhle vysvětlil tu metaforu toho dítěte a jak k ní přistupovali ty kolonizovaní. Že tolik odpovědí na ní nebylo a když bylo, tak to byl útok na toho kolonizovaného a jeho neschopnost činit se nebo neschopnost jednat za sebe samýho. Můžete nějak okomentovat, jak by do Memiho názoru na kolonizátory zapadal George Orwell a jeho tvorba inspirovaná zkušenostmi z kolonií, konkrétně povídky Hanging nebo Shooting an Elephant a novela Barmy's Days? To je velice zajímavá otázka, ale nejdřív je potřeba zdůraznit jednu věc, že tady před náma stojí dva pohledy. Sice na stejnou realitu, ale jsou to dva diametrálně odlišné pohledy. Albert Memmi je jedním z kolonizovaných, který pohlíží na svou vlastní situaci, ačkoliv ještě předává samozřejmě příklad dalších, nebo on tak jako generalizuje. A Orwell, on samozřejmě je v pozici toho kolonizátora. Podle Memmiho neexistuje. Ten kolonial vlastně neexistuje, nemá možnost se prosadit, protože má automaticky ty privilegia. Takže ten Orwell, protože se nepletu, já bych se chtěl zaměřit na tu povídku Shooting an Elephant, protože tu znám lépe než ty ostatní, tak jestli se nepletu, tak byla napsaná v roce 1936 nebo publikovaná minimálně. Takže to je jako přece jako v srdci nebo téměř uprostřed koloniálního období. A ten Orwell tedy píše z pozice toho dominantního. Ať už to, co napíše, je pravda nebo není, tak pro Memmiho je to text koloniální. Koloniální literatura byla prostě literatura psaná kolonizátorama o kolonizovaný. Byl to pohled toho stejného na toho jiného. Ať už to byl pohled pravdivý, nebo posměšný, nebo výsměšný, tak to byl pohled, který pro Memmiho, potažmo pro Fanona, potažmo pro Césara v tom jeho diskurzu o kolonialismu nebo rozpravě o kolonialismu, by neměl vlastně téměř žádnou hodnotu. Protože by nereflektoval by tu situaci z pozici toho, kdo trpí pod tou nadvládou. Ale je určitě zase na druhou stranu je zajímavý pohlídnout na tu otázku třeba z pozice teorie Michela Foucaulta a moci a sítí mocí. Protože tady to jako hezky vidět, jak ten kolonizátor, který má zastřelit toho slona, tak to vlastně neudělá z vlastní vůle, ale udělá to kvůli těm očím těch druhých, který na něj pohlížejí. Tady je to jako příklad toho, kdy ta jeho identita nebo ta jeho charakter v tomhle případě asi spíš se zrcadlí, on to tam říká jako dav, žlutý dav, nebo jak on to tam nazve, jako velice pejorativním způsobem na něj pohlíží a on chce se udržet ten statut toho kolonizátora, toho mocního, toho dominantního, proto zastřelí toho slona, nebo tak zmrzačí toho slona spíš, tak jako děsivým způsobem, aby se zalíbil tím kolonizátorům. Že tady ten to pěkně tak ilustruje toho Foucaulta, který říká, že ty moci jsou jako neustále v pohybu. Že sice tu máme tu pozici toho dominantního kolonizátora, ale při setkání s tím kolonizovaným najednou ty moci jsou v pohybu. Se mění. Dochází ke změně. Tady to je ten shift. Nebo v angličtině to je vždycky překládáno jako shift
u toho Foucaulta. Tak je to prostě zajímavý pohled na tu kolonii nebo zajímavý uvědomění si té kolonie, ale je nutno si uvědomit, kdo to píše a z jaký pozice. Ne, že by Orwell byl kolonizátor, ne, že by nějakým způsobem byl do toho zapletený tím či oním způsobem, ale tu pozici prostě má a pro mě jeho je to nevyhnutelná, nevyvratitelná pravda pro jeho teorii o kolonizátorovi. On nikdy, ten Orwell, nebude moci reflektovat tu situaci takovou, jaká je. A tenhle nápad, nebo ten nápad, tenhle postoj existuje i do dneška. V Kongu je velice vlivný filozof, který se jmenuje Teofil Obenga, už je to pán v letech, a který tvrdí, že do dnešní doby žádný běloch nenapíše jedno jediné slovo pravdivý o Africe. Už jenom kvůli své historii. Že každá kniha napsaná bělochem bude pouhá snůška lží. Nevyhnutelná snůška lží. Takže pro mě, který píše disertační práci na africkou identitu stvárněnou v románu, je to jako velice problematický postoj, ke kterým se musím vyjádřit, protože to samozřejmě není názor všech. Je to názor, který vlastně na akademický půdě je trošičku úsměvný přeci jenom. Nezáleží na tom, odkud jsem, abych o tom mohl mluvit, ale záleží na tom, jak o tom budu mluvit. Nebo s jakýma znalostmi o tom budu mluvit přeci jenom. Ale je to názor, který je přítomný v tom prostoru, o kterém píšu, teda v tom konkrétním případě, a je potřeba se vůči němu ohradit nebo vysvětlit své stanovisko nebo svoji vlastní pozici. Ale přece jenom my jsme tady v 21. století, ten Orwell psal z pozice opravdu toho kolonizátora v koloniálním období. Ale je to rozhodně zajímavý, ten pohled to druhý, nebo zrcadlení, nebo to přehození těch mocí vlastně v tomhle případě, nebo v téhle krátké povídce. Já asi bych k tomu ještě něco řekla, co se nevztahuje úplně nutně k memimu, ale spíš k využívání těch třeba historických dokumentů nebo zdrojů, který právě stvořil nebo který nám jsou k dispozici skrze toho kolonizátora. Při studiu té koloniální historie častokrát máme tendenci jít k těm zdrojům, který nám poskytnul kolonizátor. Ať už jsou to archivy koloniální, který taky mají jako svoji specifickou povahu, tak právě i ty různý jako vzpomínky nebo jako memoáry nebo i ta koloniální literatura kolonizátorů. V případě toho Egypta je to velmi přítomně upozorňuje na to i třeba právě Said v Orientalismu, kdy na několika stránkách, že mluví o Edwardu Laneovi a jeho studii o zvicích Egypťanů, nebo o Manners and Customs, kdy to celý vnímá jako velký podvod, protože Lane předstíral, že je muslim, aby se dostal tam, kam se normálně Evropa nedostane a tak, a podává údajně prostě pravdivý obraz toho, jak to tam tehdy bylo v Egyptě. A tohle na to si prostě musíme dávat pozor a uvědomovat si to. Neříkám do těch zdrojů vůbec nejít, že jo. Stejně jako Orwell má určitě mnoho co říct, ať už jako z literárního hlediska, nebo i z toho jakoby morálního, nebo i historického hlediska, tak si pořád musíme uvědomovat to, z jaký pozice nám ty texty přicházejí. No. Určitě, děkuju. Já jsem právě měl pocit v téhle věci, že vlastně si ty texty do určité míry neodporují, protože jak tam Orwell v tom Shooting Elephant popisuje, jak vlastně, když se bílý muž stane tyranem, tak se stane jakousi dutou loutkou, která vlastně jakousi konvenční nebo konvencionalizovanou figurkou sáhyba, kde vlastně zmizí jeho vlastní svoboda a jeho vlastně obličej doroste do jakési masky. On tam de facto říká, že možná se jako obloukem dokonce vrací k tomu, co Vojtěch vlastně říkal, takový ten citát Sezérův, že vlastně v tom špatném systému, jakoby, i když by třeba byla určitá vůle jednotlivce, tak udělat něco jako správného je nesmírně problematické. To mi připadal jako moment, který to jako dost vlastně potvrzuje a kde bych řekl, že ten Orwellův náhled jako je poměrně poučný. Přestože samozřejmě vystupuje z pozice kolonizátora
britského policejního úředníka jednoznačně. To rozhodně. A určitě k tomu Cezarovi bych se v tomhle vrátil, že on tam přesně říká v té rozpravě o kolonialismu, že přesně v tomhle systému toho kolonialismu jsou oba dezumanizovaní. Jak kolonizátor, tak kolonizovaný. Kolonizátor je prostě ten obušek, nebo ten bič, on říká bič, a kolonizovaný je prostě jen ta motika. A nic víc a není z toho návratu zpět. Je to určitě Cezar v tomhle, jak je opravdu první, jak to ta rozprava o diskurzu, rozprava o kolonialismu, on to řekl v roce 1950 před tou francouzskou vládou, že to je opravdu taky ten první text, který nějakým způsobem se obrací, nějakým způsobem velice kritickým způsobem obrací k tomu kolonialismu, tak on je určitě velice radikální. Ale ten Fanon taky vlastně jako přebírá ten diskurs té nevyhnutelnosti a to odličtění v tomhle systému a ten Memmi vlastně taky. Je to ta větev, která, řekněme to, tohle zamyšlení se nad koloniální, v jejich případě přítomností pro nás už historií, že jakmile se tenhle koloběh rozjede, tak už není moc možný ho zastavit. Spadneme do toho a budeme součástí toho vozubeného kola, nebo toho vozubeného soukolí. Taky je zajímavý moment, jak tam popisuje Orwell, že byl jako young and poorly educated a že vlastně ty kolonie pro něj byly jako jediná možnost. Tak zase se tam potvrzuje zase tenhle ten, jako je opravdu jako ten pohled, který si představil, jako je, jak si se nám potvrzuje z druhé strany. To určitě. A to je jako historicky známý. I z té Francie tam prostě jezdili mladí lidi, kteří se chtěli obohatit nějakým způsobem a to kolonie, ta civilizační mise opravdu byl takový štítek, nejenom pokrytecký, ale téměř nulově uskutečněný. Šlo opravdu jet tam, obohatit se a ani se třeba nevrátit, protože tam v té kolonii i ty přesně, ty málo vzdělaný Francouzi nebo ty téměř nevzdělanci, ty, co by ve Francii neměli žádný postavení, no tak samozřejmě v kolonii si stali jako tou vyšší vrstvou, tou vrstvou, která se dostane ke všem zdrojům a která bude vždycky uznávaná. V předchozích otázkách už jsme se toho dotkli, ale můžete ještě nějak komentovat tu zvláštní situaci, kdy anti- nebo postkoloniální literatura je psána vlastně kolonizovanými, ale v jazyce kolonialistů pro kolonialistické čtenáře a k vydání v Metropoli? Určitě. Začal bych subsaharským prostorem, kdy jak už tady bylo zmíněno, kvůli těm asimilačním politikám to prostě nemohlo být jinak. Tam nebyla možnost. V koloniích do 60. let ve francouzských, belgických koloniích se až na minimální množství výjimek, a to mluvíme o do 10 knih náhodou, které prostě vyšly v jedných z konžských misionářských nakladatelství, tak prostě žádná kniha být nemohla afrického autora nebo subsaharského autora. Všechno muselo jít přes centrum, všechno muselo jít přes Paříž, přes pařížské nakladatelství. V koloniích existovaly opravdu pouze nakladatelství zaměřené na Bible a svatý texty nebo další náboženské texty. Tam byl tenhle problém. Druhý problém byl, že drtivá většina jazyků, afrických jazyků z tohle prostředí, který ovládala Francie, tak byly jazyky, které nebyly původně psané. Takže prostě jednalo se tam o orální literaturu přenášenou, nebo o orální znalosti přenášený primárně griotama, což byla sociální vrstva, to byly takový něco jako trubadůři, kteří prostě přenášeli historii, písně, básně, všechno prostě, ale ústně. Proto Amadou Hampateba řekl, že když v Africe zemře stařec, je to jako když schoří knihovna v Evropě. Takže v tomhle prostoru prostě jiná možnost nebyla, než použít francouzštinu, a to na základě francouzského vzdělání, proto se samozřejmě obraceli k poezii, divadelním hrám a románům, publikovat jí v Paříži. V drtivé většině do těch 60. let to bylo ještě během studií, kdy ty autoři byli v Paříži, fungovali v Paříži, napsali tu knihu v Paříži a vydali v Paříži. A jak jsem říkal, ona se prostě do kolonii v té době, do té dekolonizace se prostě nedostala zpátky. Ty kolonizátoři neměli zájem tam posílat ty romány napsané subsaharskými autorama. Ale stejně tak i ten magrebský prostor, ten frankofonní magrebský prostor, kdy zase pro ty mladý, ať už to byl Alžířan, Tunizán, Maročan, Cadris Schreiby, tak pro ně byla ta francouzština jistým způsobem osvobozením.
Že pro ně, jak tam třeba i píše Memy v tom svém románě Solná socha, tak pro ně to bylo osvobozením vůči arabštině nebo vůči tomu berberskému dialektu, ta francouzština. On získal nějakou svobodu. Ale jelikož psal francouzsky ten román, nebo napsal francouzsky ten román, no tak musel zase. Jeho jediná možnost, jeho jediná cesta vedla do Paříže a do pařížského nakladatelství. A samozřejmě, když to vyšlo v Paříži, tak přesně, jak si řekl, bylo to pro metropolitní čtenářstvo. Tyhle romány se až do dekolonizace nedostaly prostě zpátky. Situace, postkoloniální situace je určitě jinačí. Kor v magrebských státech, v Maroku, existuje několik desítek nakladatelství publikujících, možná i víc, sám nevím, v Alžírsku to samý, který publikují ve francouzštině. Ta subsaharská Afrika nebo ty bývalý francouzské kolonie, tam ta situace je stále problematická, a to nejenom z ekonomického důvodu, ale občas bohužel i z politického důvodu, jak jsem zmínil třeba ten kolaps mezi Paulem Biou a Mungo Betim v Kamerunu, ale určitě ta situace se zlepšuje, nebo spíš ne zlepšuje, ale ona směřuje jiným směrem, že už tady máme jako nějakou globální kulturu, už vlastně jako by nemělo. Už se nemluví o tom, jestli jsou to afričtí autoři, subsaharští autoři, frankofonní autoři. Už je tu mladá generace, která říká, my jsme prostě autoři tečka, my nepotřebujeme žádný klasifikace, nepotřebujeme žádný škatulky, nepotřebujeme žádný kategorie a je jedno, kde jsme vydávaní. Je jedno, jakým píšeme jazyku. Přece to není, na základě toho nebudeme souzený v dnešní době. A to samý pro, ne to samý, jiný případ může být, například jsem se setkal s mladým spisovatelem z Kamerunu, Patrice Nganang, a ten řekl, tato otázka už ani neexistuje. Teď přece francouzština je jedním z afrických jazyků. Je to oficiální jazyk více než 20 států Afriky, což je víc než všechny frankofonní státy Evropy a světa vlastně dohromady. Takže on říkal, přece tato otázka logicky tím pádem odpadá. Kde to je publikovaný, v jakém jazyce? Je to náš jazyk? Stejně jako je náš jazyk, nevím, Bety, nebo jorubština, nebo hauština, co já vím, tak francouzština je pro nás na stejný úrovni. Což si myslím, že asi správně, jako nemá cenu zapadat do toho. Já jsem tu sice zmínil gravitační model, nějakým způsobem ty periferie stále pivotují okolo toho centra, ale zároveň už je potřeba se na to dívat jinak. Už jsme prošli teoriema báby, hybridizace, už jsme prošli teoriema, jak jsem zmínil, třeba ty Selassieový ohledně toho afropeanismus, jako složeně na slova africký a evropský, už jako není nutný sledovat tyhle kategorie. Navázat to vlastně na tu globalizaci a na to, že vlastně na tu hybridizaci a tak je určitě hrozně zajímavý a důležitý a pro spoustu autorů je to i jako naprosto relevantní, ale zároveň si myslím, že ve spoustě kultur a v té arabské taky určitá historie nacionalismu a podobných ideologií vede i k tomu, že autoři, kteří píšou třeba dneska nebo i ve 20. století, tak jsou kritizovaní za to, že píšou pro západního čtenáře. Že se snaží dobít si, ať už si dobít jakoby nějakou známost, nebo si vydobít pozici jako mluvčího za arabskou kulturu v západním světě, anebo prostě, že to dělají pro peníze, tak tahle ten aspekt je určitě přítomný. Není to něco, co by bylo určitě specifického pro kolonizovaný nebo postkoloniální státy, že jo? Jenom mě tak úplně náhodně napadá, že Haruki Murakami je taky často prostě popisovaný, jako že on píše pro ty západní čtenáře, aby byl populární prostě v Americe a tak. A tohle je určitě případ i spousty arabských autorů, jako z Egyptěnu třeba Al-Aswani nebo Sunala Ibrahim, který píšou jako taky romány, kde je hodně přítomný, já nevím, moderní problémy nebo prostě, nevím, sex a takovéhle věci, které třeba pro tu kulturu domácí můžou být už přes čáru, ale na západě se dobře prodávají. S tím ještě dál souvisí jako otázka exilu a vzhledem k politické situaci ve spoustě arabských zemí,
i severoafrických, že jo, a možná to, nevím, jak je to v subsaharské Africe, ale že spousta autorů prostě emigrovala, píše z exilu a postupem času, čím dál tím jakoby je pro ně přirozenější ten jazyk svý nový vlastně nějak používat i ve své tvorbě. A je otázka, přesně jak těch naznačila, no, je otázka, nakolik se tohle to týká tý koloniální minulosti a nakolik je to vlastně současný problém, který má mnohem víc společného s tím autoritářským režimem doma, který mě vyhnal a nebo kde prostě žít nechci, to jako je to složitý. Já bych tomu jenom možná dodal, to s tím exilem je to hrozně důležitý, jak jsem před chvilinkou zmínil toho Patrice Ngananga, toho Kamerunce, tak ten před dvěma lety přišel o kamerunský pas a o kamerunský občanství. Vláda se rozhodla, že je to moc subverzivní element a že už jako nemá, a že mu zakážou přístup do jeho rodní země, on je teď Američanem pouze. Přednáší na amerických univerzitách, píše sice ve francouzštině, ještě ve svém rodném jazyce, ale už třeba eseje a tak dále píše v angličtině. Ještě si myslím, v té severní Africe, teda, že kde ty teoretici toho postkolonialismu jsou asi jako výraznější možná, no ne, asi ne výraznější, ale prostě výrazný, tak a píšou častokrát právě ve francouzštině, že jo, v té druhé polovině 20. století, ať už je to Memmi, nebo třeba Abdallah Laroui, nebo prostě jiný teoretici, ale myslím si, že se to mění a může k tomu možná právě přispívat i ta ambice té de-periferizace, jako třeba, že ten marocký teoretik Abdel Fattah Kilito, tak ten opravdu má jako svoji ideologii psát arabsky. Jeho jedna knížka se dokonce jmenuje Nebudeš mluvit mým jazykem, kde jako se právě zamýšlí nad těma problémama té francouzštiny v Maroku, které jako jsou naprosto, jak se řekne, no prostě relevantní i dneska. Ale dneska už prostě je tam ta možnost si vybrat nebo nějak s tím pracovat, což v té minulosti nebylo. A ten Memmi jako nemohl to napsat v arabštině. To by nedávalo smysl, že? Tak jo, tak já vám moc děkuju za vaše odpovědi na otázky a naši posluchači nebo diváci na YouTube se můžou těšit na další přednášky a další Q&A.